Teď uvidíte příběh, který se jmenuje Tři mušketýři, aneb Když D'Artagnan prášil. Náš příběh se odehrává ve Francii v druhé polovině 17. století a po skončení kruté 30leté války. Jistě všichni znáte román Alexandra Dumase o třech mušketýrech. Postavy, jako je Athos, Aramis, Partos, statečný D'Artagnan nebo zrádný kardinál Richelieu, krutý kapitán Rochefort anebo krásná hraběnka de Winter. Avšak nikdo neví, jak tito švarní mládenci začínali a právě o tom pojednává náš příběh. Sedí-li v obecenstvu některý z renomovaných historiků, jistě nám dá za pravdu, že naše několikaleté pátrání v pařížských archívech nebylo marné. Pohodlně se tedy usaďte. Sedíte všichni? Sedíte. Nechte se unášet naší hlubokou studií historických událostí. A právě teď se přeneseme na náměstí zámku Louvre, kde probíhal nábor nových královských mušketýrů. Kde to je, ten nábor tady? Kde by to Kde mělo jsou být? naše peníze? Napij se na slavního Portose. To je leskne. Nějaká mince. To stačí. Jsi do mě strčil. Ty jsi strčil do mě. Nedovoluj, kamaráde. No. No, teď cepe, teď cepe. Ještě jednou mají. Držej ho, čánku. To se vyprodal, ale ty? Já? Ty na mě skáčeš? Já? Ty na mě skáčeš? Já na tebe skáču. Tína takhle provokovat mě. Bojovat neumí a po mně skákat. Ty na mě klidně lehneš. Pojď se chvíli ještě. Co je to, co tam hodil? Styk! Pozor! Jo, to abych se vám představil. Vy, nicotky. Jsem kapitán Rochefort. Mě spadla séra, ne? No to řek! Myslíte si, vojáci, že se vůči nepříteli ubráníte nějakým klackem? Neubráníte! Honem do skladu a pro alapartny! Víno má říct. Jak se vůbec jmenujete? Ty! A jsem Aramis. A ty? Athos. Athos. Athos teda pěkně... No. Tak, vojáci. Pozor! To je materiál, co jsem teďko posílaj, to snad není možný. Jak se to nějak zahákl, nebo co? Ho otočit, vyháknout, postavit. Koukám, že máte zkušenost akorát s těma klackama. Tudíž já vám vysvětlím jednoduchou věc. Obyčejný voják v boji používá halapartnu, kdežto váš velitel má v ruce partizánu, to poznáte, nemá to tu sekirku. Jako tady. A když velitel s partizánou zavelí, tak jdu nás teď! Třeba proti koňské jízdě. Jak se bráním proti koňské jízdě? Nevíš.
Když vedle tebe pojede jezdec na koni, držíš v ruce halapartnu, tak ten hák, co tam máš, to je tohle. Já, kdybych to měl tady, tak to mám takhle. Hákem zarazíš, jo, ale nejdřív jsem zapomněl na důležitou věc, protože váš velitel dává samozřejmě povely. Neožírej mě, ženská. Až zbyde něco pro mě. Požálu. Vždycky. Se nebojte. Vážní halapartnu v boji připravit. A výpad! Koukej to sebrat. Když ovšem strážíme jezdce z koně, uděláme výpad, hákem jezdce srazíme z koně, sekirou ho takhle nabodneme bodákem jezdce, tam, kde to nejmíň čeká. A když se nám poštěstí, tak mu sekirou usekneme hlavu. Pardon, upadly vám péra. Kdo to byl? Jsme to nebyli. Oni sami. Přišel zezadu a nečekaně. Oni sami spadli. Tak. Prožívají. Vojáci, halapartnu v boji připravit a výpad! Zase mu vypad. Právě, já to také pochopil, veď. Ostatní možná. Je vidět, že ty halaparty jsou na vás moc. Jděte si pro ty klacky a zatím si to zkoušejte s těma klackama. A co ty tady děláš? Šuně jedno. To není možný. Pardon, generále. No, aspoň, že tak, sice jsem jenom kapitán. Dobře, udělal si oko. Jak ty se jmenuješ, tlouštíku? Já jsem si tu znal červíš. Porto. Slavnej pirát. Pirát. Tady je všude. Celý království, po všech mořích, známej. No a hlavně po pařížských krčmách bych to tak typoval. No tak ty, Portosy. Tak mi ukaž celý, co umíš s kordem. To mám vždycky. Knechte. Ha! To je možná si mohl dělat v pařížských krčmách nějaký holory, ale tady rozhodně ne. Máš šťastná náhoda. Tady se spotkal s kapitánem Rochefortem. Šťastná náhoda, povídám. Ha! To tě v krčmě nenaučili, co? Taky moc nepředne zatím. No, tak ukaž, mladíku, co se dál mohl naučit. Já ti to předvedu svoje umění. A? Něco možná dovedeš, no. Něco málo, ale mohl by si něco přidat. Ukážu. Co mě naučili v krčmě. To by mě zajímalo. Co tě Přízlu nezbraň rašená. opravdu? Je vidět, že chodíme do té samé krčmy. To si upadli, viď. Pecka. Tvrdou. Tady správně, ve výcvikovém táboře mušketýrů. Už budu platit. Dvakrát.
Cože? Budete platit. Ty si plať, co chceš. Ten tady správně vycikl táboře mušketýrů. Kde si myslíš, že seš, knechte? To jsem chtěl slyšet, ne asi. A pozor! A co? Jak se vůbec jmenuješ? D'Artagnan! D'Artagnan! To snad ani nezní francouzsky. Nejsi ty od někud. Podle dialektu bych typoval gaskoňsku. Ty jsi nějaký moc zvědavej. Jsem. No když už seš tady, máme tu i toho druhého knechta. Tak mi tady chlapci, řekněte, jaká zbraň je pro mušketýra ta hlavní, bez které by se neobešel, která mu je víc než matkou, otcem, dívkou, rodinou. No, žbánína! Skoro. Správně, Skoro. správně. Tak. Ale je to mušketa. Nino. Vybaj do skladu a pro muškety, holem! Holem! To je buzerace! Kde mám peníze? Jdu na poštět malém a ty to řekne hořet. A kde jsou ty nemehla? To není možný. Takovou dobu jim to trvá. A mně nic nezbylo. Sklady jsou po 30letové válce trošku vypleněné. To je pravda. Co mám dělat, no. Tak budeš koukat. To budu koukat, no dobře. Ty se čouráš? Nemáš mušketu? No nemám, ne? Žádná nezbyla na mě. To je zajímavý. Já tam přišel, bylo to. Poslední. Takže, nyní vám ukážu, jak se zachází s takovou mušketou. Jsem zvědavej. Furketu, což je tohle, zabodnu do země. Potom, samozřejmě, nasypu prach a poštolu rovnou do hlavně Z čeho? a poštolu rovněj. A poštol má místě připravený pytlík se střelným prachem. Hitlik, jo? Samozřejmě. Ty jsou věci. A já se zatím napiju. Píše. Dáme uspávku. Tak na vás koukám, já už bych to měl dávno nabitý. Jak tak na tebe koukám, nemáš mušketu. No nevadí. Jak tak na tebe koukám, tak bych tě asi podříl. Nemáš čas, nabíj. Jako svinče malý. Nasypu prach na nápravku. To je zdržování, tohleto. Ty si myslíš, že nabíjet mušketu je nějaká legrace? Já nevím, no, já bych to určitě zvládl rychlejš. Koukám, Gaskonče. Ty by si všechno zvládnul rychle. Samozřejmě. My z Gaskoňska děláme všechno rychlejš. Ne, Jistě. to musí být vaše ženy rády. Je tady, a? Proto se tolik Gaskoňců asi nerodí poslední dobou. No, je jich málo, no.
Co mám dělat? Taká, ale jakou to kousek. Tam! Už se tu do počety! Ale až se zapálí, Zaklopím! Přiloží. Tak si sem sedí dopředu. A teď, když to bude možný, tak i vystřelím. A vyjde rána? Nevyjde! A teď ty! To je hrozný. Jak to, že nemáš oheň? a to udělal fašku. Ježišmarja, prosím tě, jak se aspoň ten jeho ne. To je hrozný sláma. Padlo ti to. Nebo by si ho ty mohl To než by nabili, tak už by je zabili. já mám takovou štělo. Tady tím samostřílem by si ta rychle. Au! No, To bylo slušný. A to už fakt střelilo. Ale vidíš, že mušketa není zas tak spolehlivá a vždycky rána nevyjde. Já bych neřekl, že to bylo mušketou. Já bych řekl, že to bylo rukama. Obsluhou. Obsluhou, přesně tak. Není možný, živím se tím už dlouho. No, to jde vidět, to jde vidět. Dlouho. Hlavně je tak žhavé, že to musí chytat samo. Přesně tak. A to se už bojí. normálně jsou často, jak to tady. Teď mi pomalé nohku. A jsem celé kalé mal. Poslední pokus a když nevyjde, tak na to kašlu. Já bych se šel konečně už napít. Tak. A teď se zapálí. Takovou žízeň. Jo, myslí, že si sám Jondio. Já šel tamhle do toho, on to šel do téhle, odřezal se to a to do stromu. Ví, jak se musel ještě za ním čouč. Taky konečně. Co to je? Co to je? Nepřítel! Ty vole, jsem celek. No, ale to má prostřelný pneumatiky. Já si stříkl do textu. Teď to zase, mami, rohejka, auto máme, když to Ani ustalo. pánové, střelbu z muškety bychom měli. To by bylo dobrý, že to ale to bylo. Koukám, že máte oba tvrdy, Jako se. aby jsme u vás víc. Ne, já jsem malinko jsem celek, ale já Tady Portos už ukazoval, že jak tak něco umí. Uvidíme, co Gaskonec. jsem to slyšela. Budou šarmovat asi. Jak to říkal to auto. Konče, ty nemáš odjištěno. Počkej, ne? Jsem nevěděl. Ne, to ne, to bylo. Pěkně se rozcvičte. O, ten. O, pořádně, no, do střehu. O. Jo! Volný tvý oko! Co To děláš? snad není možný. Já kapitán Rochefort, tak budu jednooký. Nemá ho! Fakt ne? Já jsem to vždycky říkal. Chtěl jsem vstoupit do kardinálových služeb a ne cvičit mušketýry. A proč jsi tam našel? Budu tam, stejně tam líp platí. A rozhodně tam neposílají takovýhle nemehla. Víš, že jo. Stoják, už si likvidoval kapitána. No, tak co mají tady? Mušketýři. Abych to udělal na krčmu, ne? Jmenuji hospody, Tak přesně jo. tak. Tak jeden za všechny. Všichni najednou. A co já chci? Co vám představila nyní skupina historického šerbu Corvus Jako a naše fraška, mami. 3 mušketýři, a ne když D'Artagnan prášil.
pak je sebral. Tati, dovolte mi v tom hrát. Ty našel